Takže, ahoj všichni, vítám vás u nového videa a dneska je pro mě úplně mega velký den. Protože, vidíte to, co tam je nahoře napsaný? Jak se to jmenuje? Teda vlastně, záleží na čem koukáte, buď tady nahoře, nebo tady dole takhle. Jo, vidíte to? Je to jenom jedu si dneska pro moji druhou kočičku. Má to docela má to pár důvodů. Není to jako, že jsem si prostě řekla, že hej, tak jsem tady sama v tom bytě, tak si koupím druhou kočku. Ne. To z toho důvodu, že Gamora je prostě hrozně taková jako specifická kočka a ona je na mě úplně jako neuvěřitelně závislá. Ale jakože prostě ona tady je úplně prostě, když jsem třeba dlouho na koních, nebo jsem dlouho v práci, nebo tak je prostě jako taková pak hodně otravná, dotěrná, seřve mě prostě, že jsem byla dlouho pryč a neodlepí se ode mě prostě na třeba 20 cm. Takže po konzultaci s různýma jako lidma a tak dále, my jsme se prostě jako o tom bavili, jako z lidí, kteří mají zkušenosti velký s kočkama prostě, tak mi bylo jako i doporučeno, že jako jestli mě nenapadlo si pořídit druhou kočku, že prostě jako by měla společníka, parťačku nějakou a tak. A tak samozřejmě jako kdo by nechtěl dvě kočky, že jo, nebo když už mám jednu, tak dvě, to je jedno. Takže prostě jsem se rozhodla, že si pořídím nový koťátko, což je další věc pro mě, nebo jakože jedna z věcí, které jako jsou extrémně pro za mě. Jsem řekla hrozně špatně, nevadí. No tak je prostě to, že já jsem si Gamoru pořizovala jako 6měsíční, takže jsem neměla doma úplně jako koťátko. A teďko prostě budu mít doma fakt takový maličkatý koťátečko. No, až jak vypadá a tak to vám řeknu top. Našla jsem na bazoši, normálně nějaká zachráněná kočička, není to nic jako papírovýho, jo, já nepotřebuji papírový kočky doma, prostě jako vím, že koťátka a obecně kočky jsou strašně přemnožený, takže radši takhle jako pomůžu nějaký kočičce se zachránit před zimou. Že jsem se nevybrala nějakou jako úplně, že vy všichni prostě to prostě je tam mourovatý koťátko, no úplně těším se na to strašně moc. A nevím, jestli to napíšu do názvu nebo tak, ale vám, jak se bude jmenovat, protože to je naprostá genialita. No Gamoru, že jo. Gamora je postava ze Strážců galaxie. No a Gamora má sestru, která se jmenuje Nebula. Takže moje nová kočička se bude jmenovat Nebula. Takže bude mít Gamorku a Nebulku. No. A teď konc. Co se bude dít teď? Už nestíhám. Už jsem měla být hodinu na koních, nebo už jsem chtěla být hodinu na koních. Takže jdu na koně teď konc. Asi jenom olonžu Chryse. Nebo možná s ním vůbec nic dělat nebudu a dám mu volno a jenom mu tam přijedu udělat žrádlo. No, ještě uvidím prostě. A potom chci jet do Super Zoo a nakoupit věci pro koťátko, aby koťátko už jako rovnou přijelo a mělo tady všechno a mohla jsem tady celý den být. Takže potřebuji koupit mističky, už mám objednaný druhý kočičí záchod, protože když máte dvě kočičky, tak musíte mít dva kočičí záchody, že jo, aby si nesmrděli. Takže mističky, nějaký hračky pro koťátka, jídlo pro koťátko a tak, prostě to tam chci nějak jako projít. A tak. Takže potřebuji nakoupit věci a potom jsem si s tím kamarádem mým, se kterým tam pojedeme. Je to asi hoďka čtvrt cesty tam a zpátky, takže to bude zase vejletění dneska. A jak můžete vidět, tak mám docela náročný je a vybavuju se tady sama v pyžamu. Takže já se jdu už jakože připravit na koníky a let's go. Mám úplně zapomněla vlogovat, že už jsem na koních, udělala jsem krabičky Chrysáčkovi, byla jsem zadekovat Berta do výběhu a Chrysáčkovi jsem dala pořádný škrabíčky, drbíčky. Našla jsem svůj zvon jeden, z čehož mám extrémní radost, protože jakoby jaká je šance, že narazíte jen tak na zvon na takhle velký pastvině. Ještě bych potřeba ten druhej, ale to nevím úplně jako, jestli je nějakým způsobem reálný, no, uvidíme. A fouká je hnusně, začíná pršet,
Takže u koní dneska žádná velká paráda, jenom prostě zkontrolovat, pomazlit, podrbkat a zadekovat, Berta. A já teď dokonce jdu do Super Zoo pro... Super, miluju. Ach jo, nemám ráda. Páno. A to takhle půjdu do té Super Zoo, to je super. No a prostě musím koupit ty dětičky pro koťátko a potom vyrážíme. Takže teda jsem se potřebuji udělat člověka, protože chci udělat dobrý první dojem. Takže si chci umýt vlasy a samozřejmě tam nejet takhle v koňském, ale v nějakém jako normálním oblečení. A tak se vidíme buď Super Zoo nebo po Super Zoo. Hlásím ze Super Zoo a už jsem s Filipem. Filipa můžete znát už pár videí určitě. Třeba ze šílený výšky, kdy nám tam spadnul a ho všechno musel zachraňovat. Takže tady spolu teď už nakupujeme, už mám vybraný městečky. Koupím takový letáček. Já vám to potom všechno asi ukážu najednou. Prostě ukážu vám to najednou. Takže jdeme teď hledat dál. Všechno možný. Víš o tom, že ale ty máš spoustu svých hraček. Takže právě jsem dorazila domů, jdu se převlíknout, no nezdar. A udělám tady rychlo haul asi v zrcadle. Takže jako první mám 2 hračky, tady jednu takovouhle chlupatou a potom takovouhle jenom jakože tyčinkovou. No to si ti líbí, veď, ale já jsem prostě chtěla koupit nějaké nové hračky, aby se Gamora necítila, že ty hračky, které už má teď, takže jí bere nová kočička. Tak jsem jí koupila vlastní škrabadlo. Gamora má ráda tyhle kartonový, tak uvidíme, jestli nová kočička bude škrápat kartonový škrabadlo. Tak jsem koupila od Kernila pro koťátka, aby měla trošičku kvalitnější granulky, když je takhle malečkatá. A tak jsem koupila jednu takovouhle hodně plochou mističku na konzervičky, nebo na kapsičky, aby jí tam nevadily fousky prostě a tak. Přijde mi to jako taková úplně ideální koťátková jakože mistička. Pak jsem koupila kapsičky. Koupila jsem jich málo, uvidíme, jestli jich budou chutnat. Taky od Kernila pro koťátka. Tak jsem zvědavá. A pak jsem koupila tyhle prostě blbosti za pár korun. Takže tady ještě další hračička. Neměly myšičky normální, tak jsem koupila takovouhle myšičku. A ještě jednu mističku takhle, aby měla hrozně cute, aby měla na granulky. Takže tady takhle 2 mističky, tohle to všechno. Mám objednaný záchod, který doufám, že mi přijde dneska. Kočkolit mám, tak doufám, že mám takhle všechno, co bude potřeba. Pelíček jsem nekupovala, protože stejně jakoby i třeba Gamora spí, fakt mám vlas. Gamora spí třeba úplně nejčastěji prostě na gauči nebo na škrabadle, tak prostě uvidím, kde si nová kočička udělá nějaký místo a když tak podle toho jí koupím nějaký pelíšek nebo nějakou prostě boudičku, uvidím prostě, kde se jí bude líbit nejvíc. A já se dokonce převlíknout, jdu se nějak zličtit, ať nevypadám prostě takhle, vypadám trošku reprezentativně a vyrážíme. Tak jo, nějak divně jsem si sepla vlasy a nemám pocit, že jak slušelo, každopádně jsem si vzala čepravku, dala jsem do ní moji miktu, ať si kočička rovnou zvyká na moje věci. Strávila jsem Gamorkou poslední chvilky s jedináčkem a jedem. Chvíli vám zavloguju, právě jsme dorazili tady pro koťátko a už pro nás jde paní a běhají tam kočičky. Už jsme tady prostě. Hrozně se těším. A ty se vynetlem. Vyšule. A ona už jde. Nevím, jak moc budu vlogovat, budu se snažit něco tak jako potáčet, ale ježiš, tak jak já mám suchou hubu zase? Hrozný. Víš, ty jsou koblíčci maličkatý. Já vám vynesu ukážu svého. Toho vyplynominky máme taky doma, to je posláženo. Nějaká divoká, aha. To je ona. Prosím vás, dámy a pánové. To je moje koťátko. Už mi dala pusinku. Už jsem si ji chovala a mám pusinku. Ale už.
Ježiš, taková bubinečka, to není možný. Tak je v přepravce, kvůli bezpečnosti v autě. Ale teda jako já vám říkám, já z ní umírám. Naprosto. Ježišmarja, neplakej, Bobí. Neplakej. Já neboj, za chvilku budeme doma, pak tě pustím o tam teď. Neboj. Jdeme a babinka teda je pěkně uřvaná. Ale já se jí nedivím, podle mě je to tak jako poprvé, co jede autem. A to nás čeká ještě tak hoďka cesty. Tak. Ale jako není, ona občas si hajne, občas kouká z okna. A tady to hásk zrovna, to jsem se nevybrala moc dobrou chvilku na natáčení. Právě jsme dorazili domů a babinka, ona se dobývala hrozně ven. Prvních třeba půl hoďku a zbytek cesty úplně prostě prospala a byla fakt jako úplně tuhá, takže teď má úplně rozpinkáno. A řekla jsem si, doufám, jako uvidím, jak to bude jako probíhat, ale řekla jsem si, že je s Gamorou představím hnedka, aby Gamora se necítila, že to má prostě jako nějakýho vetřelce. Tak je zkusím jako představit hnedka navzájem a prostě uvidím, jaký to bude a podle toho budu postupovat dál, že buď jakoby já budu navykat na sebe pomalu, anebo když to bude v pohodě, tak prostě nechám, ať se na sebe navykají už jako rovnou. No prostě uvidím, jaký to bude. Jsem z toho trošičku nervózní. Fakt jako hodně nervózní, protože prostě co si budeme, jako jestli si spolu nesednou a bude to jako nějaký dlouhodobý problém, že jako si fakt spolu nebudou sedět, tak prostě bohužel budu muset pro té nebulku najít nějaký nový jako bydlení, protože přece jenom jakoby mi nejvíc záleží na Gamoře, kvůli který to taky jako dělám, to, že mám takhle jako druhou kočku. Tak prostě doufám, že to bude v pohodě, že nebude muset jít k někomu jinému. Fakt jsem hodně vystresovaná. Moje milá Gamorko, právě si přestala být jedináček. Ona nic neví, vůbec nic neví, ona se prostě mazlí a to je Nebinka tady hnedka nad ní. Takže jdeme seznamovat. To jsem zvědavá, co na to řekneš, Bobino. Jsi takový koblížek malej tady. Můžeš jít ven? Víš to? Ty jsi unavená. Ty jsi unavená takhle. A to se ti líbí, jo? Na výšku. Na výšku taky. Ona se jí bojí. Tak to jsem zvědavá, co ty skřítku. Ježe, ona je fakt úplně jako fazolková maličkatá. Tak to jsem nečekala, že se jí bude bát až takhle teda. Ne, ty Bobina, ty budeš úplně stejná jak ta Gamora. Ta se taky takhle válí, víš to? Co to je za drobka, viď? Taky tomu nerozumíš vůbec. Fakt? Hele, zrcadlo. Nevypadá z toho moc nadšeně. To je tvoje nová kámoška, Gamíčku. Tohle obraz. Ale ona se jako vůbec nebojí, tyjo. Ona je úplně nebojácná. No nic, tak si to zkoumaj. A ty buď dobrá. To bude dobrý. Jo. Tak je takovej, že Gamora se snaží se držet někde z výška a pozorovat nového vetřelce. A Nebinka, ta jako je výborná, jo. Ona prostě tady zkoumá úplně celý byt. Jakože prostě se tady promenáduje všude, ale chce být u mě. Jakože když někam odejdu, tak začne mňoukat. Takže mě tady potom začne hledat a začne tady lítat prostě a tak. A je fakt výborná, jakože je fakt boží. Jenom mě trošku někam trápí ta Gamička, že je prostě taková naštvaná, no. Tak doufám, že si to sedne během pár dní a že bude jako v pohodě, no. Jsi z toho teda úplně vyřízená, to ti povím. Když sedí prostě v tom sušáku.
A ty si ode mě taky jako neodlepíš, to bude těžký, hele, to vám povím. Pojď. Já vám tady nechám, ať si užijete tu roztomilost. Já vám říkám, že já umírám roztomilostí. To je tak mazlivý stvoření, který už je zase unavený, takže spinka. Ty si zmazli takhle. No. Kamera se rozhodla se taky ukázat, ale je taková jako hodně nejistá. A tady to tady strašně řve. Bude brutálně. Když mě nevidí, jako když nejsem nějak blízko ní, tak je úplně strašně uřvaná. Bobinko. To zvládneš, jsi šikovná kočička. Budeš mi patičku. Super. To je přivítání, viď? A ona by se kámošila, ale... Viď? To je radši nás neviděl spolubydlícího, viď? Který na tebe takhle vrčí. Mám takový pocit, že malý bobíček chce spinkat. Usměřuju si. Já vím, že teď si říkáte, že jsem to strašně jako urychlila, jo? Že prostě jako jsem se přitáhla kotě domů a že to není úplně jako standardní postup, je takhle hnedka jako seznámit, jenomže já tady prostě jsem sama. A jak jsem tady sama, tak na jednu stranu prostě potřebuju tu kočku, to koťátko, jako nebudu zvyknout prostě jako na mě a na nový prostředí a zase na druhou stranu jako ji neznám, tak nevím, aby prostě mě tady něco nezničila, protože půlka věcí v tady tom bytě tak není jako moje a mám to tady prostě jako v součástí bytu v pronájmu. Takže musím být s ní a na druhou stranu prostě, kdybych se někam zavřela s kotětem, tak Gamora prostě tato nezvládne a hlavně Gamora si umí otevírat dveře. Takže radši jsem s nima takhle jakoby kontrolovaně, než aby třeba si Gamora prostě jako otevřela dveře a najednou tam viděla jako kotě. Takže vím, že to není úplně jako standardní postup, ale jako já je takom oddělím od sebe, já pojedu pryč, potřebuji si jet něco zařídit, takže prostě jako Gamorku zavřu semka do obýváku, Nebinku zavřu ke mně do pokoje a potom prostě jako je zase takhle dál budu seznamovat. Ale jako tím, že ta Gamora už se jako uvolila k tomu, aspoň jako, že přišla a že to tady jako hlídá, tak já doufám, že to bude v pohodě a že třeba takový hovínko prostě. A že třeba jako asi tady časem na sebe nějakým způsobem zvyknou, no. Prostě uvidíme. Říkalu? Utíkej. No hrozně jsem dostala pomazlenou, jako. Jsi ty? Si když mazlit s telefonem. Hej, ona je úplně jak Gamora reálně prostě. Jsi úplně kopie Gamíčka, akorát Gamíček tolik neřve. Ale koukej, ti ukážu, jo? Když vylezíš sem, tak budeme blízko. Jo. Nevinka vypadá, že má hladík.
a spadla do misky s vodou. Takže jsem se rozhodla, že jí dám poprvé tady koštnout. Máš mokrý ťapky. Jí dám poprvé, musím vymyslet, kam jí dám jídlo. Vlastně někam sem. Tady, koukej. Ne. Hodně smakuje. Zatím, co si tady bude dávat papání, tak jdu připravit ten záchod. Asi ho dám sem, do předsíně. A potřebuji nějak na něj nedávat tu boudičku, protože ona na kočkolit neumí. Tak aby se jakoby naučila na něj chodit. Tak doufám, že se to brzo naučí, protože se ještě nevyprázdnila od té doby, co tady je. A to už je tady několik hodin a jsem z toho trošku nervní. Tohle považuji jako úspěch, že Gamora si aspoň trošičku dala z městičky. Ale pak mě hrozně vyrušilo to, jak Nebinka mlaská. Takže je to zblajzla takhle celý, jo. To si teda pašák. No, takže potom asi Nebinku někam zavřu, aby se Gamora mohla v klidu najíst. Bobinka na mě takhle vytuhla totálně. A zdají se jí nějaký sny. A úplně běhá. Teď teda zrovna ne, jsem to nestihla. Ale je úplně ultra cute. No, koukám na následníky, kdybyste to nepoznali. A ryby tak velký, že se... Ještě nebyla na záchodě a trošku mě to znervózňuje. Tak máme za sebou první čůrání a první kakání rovnou při všem. S tím, že Nebinka neuměla nakočkolit, takže jsem tak jako třeba poslední hodinu, jak jsem z toho byla nervózní, tak jsem vždycky tak jako třeba jednou za 10 minut jí jako dala do bedínky. A ona se takhle hrála chviličku a potom vlastně začala tak jako mňaukat, tak jsem okamžitě běžela, dala jí do bedínky a ona se tam hnedka vyčurala a vykakala, takže to vypadá, že naučit se na kočkolet nebude žádný velký problém, což jako u koček moc jako stejně nebývá, ale máme to za sebou. A musím vám teda říct, že roztomilejší hovínka jsem asi nikdy neviděla, protože to malej tvoreček prostě tak má hrozně malý bobičky. Ty jsi wrestler. Ty jsi wrestler. Dobré ráno. Celou dobu, celou noc spala na mě. A když jsem jí dala někam jinam, tak okamžitě přibyla zpátky a ležela mi na rameni. Právě jsem jí rozbalila škrabadlo, který jsem jí včera koupila. Je z ní úplně nadšená. A Gamora si úplně říká, co to s tím vyvádíš, teď se to drápe. Ona to útočí. No, drápat to musíš. Ty jsi otrkaná už normálně. Ty víš, že si můžeš hrát s ní. Proto tady je, aby si s ní mohla hrát, víš? Já vidím obrovský rozdíl proti včerejšku, kdy prostě byla tady zalezlá na skříni, nebo tamhle na škrabadle. Ale mi dala sehnout o tam teď a teď už jako začíná vnímat jí, jako že prostě asi tady jako fakt s náma bude bydlet, no? Co pak, Amičku? Co pak? To je dobrý. Jo. Jo, a mám brutální radost z toho, že Nebulka si začala sama chodit na kočkolit. Že prostě už vždycky, když tam chce jít, tak tam jde a už tam normálně jako funguje. Už tam nemusím ani nosit, takže je úplně parádička, že si na to takhle rychle zvykla, že se chodí na kočkolit. Akorát neumí hrabat a vždycky hrabe takhle do tady toho. Bobinko,
Musíš se naučit hrabat píseček a ne bedínku. Ona je prostě úplně dokonalá. Koukej na ty kukadla prostě. To je nejvíc, co se k ní kdy přiblížila za celou dobu. Sice je pořád taková, jakože... A teď už ani nevrčí. Protože ona, Nebinka se jí strašně bojí prostě. Nebo ne strašně bojí, ale Kuky tak má úplně stažený ouška a dávají úplně najevo, že prostě jako já jsem malá, neubližuj mi. Tak doufám, že Gamora to za chvilku jako na to přijde, protože teď jako takhle blízko od sebe, tak jako reálně prostě na 20-30 cm u sebe ještě jako takhle naleželi. Hodná gamička. Já vám říkám, že to je totální Gamora prostě. I s tím oblizováním obličeje. Jako tady nastala právě fakt zajímavá situace, jo. Mykyš. A Mika první návštěva tady u koťátka. A Gamora pozorovala Nebulku. Celou dobu, já tady jsem jako poprvé a úplně vidu, jak Gamora se nehne o to, aby furt jako ostříš. A sotva si Nebulka všimla, že na ní Gamorka kouká. Tak ona začala dělat, že ji vůbec nepozoruje a vlastně se úplně jako olizuje a vůbec jako ji nevnímá a úplně to je vidět, že přesně jak se na ní ten kotě na ní kouká, tak ona dělá, že nic. Je hrozně zainteresovaná, do toho se olizuje. Budu se hrozně to se hodí, to nedá padnout. Co děláš? To je úplně first touch? Větší. Ona je úplně odevzdaná. Jo, že ona tak prostě taky odnáví. Ty mají dohravou. Ten jenom prospal celý den a teď bude řádit. To je dobré znamení. Sice si pořád zasyčí trošičku, ale už chodí očuchávat. Ona už není uražená. A dneska je čtvrtek, s tím, že Nebulka přijela v úterý. Tak včera jsem byla tady s kočičákama celý den doma a koukala jsem na to, jak si na sebe tak jako pomaličku zvykají a dneska jsem odjela na nejdíl zatím, co jsem odjela. Byla jsem ve škole dneska dopoledne a holky teda, když jako holky, moje holky tady, a když jsem pryč, tak Nebinku zavírám ke mně do pokoje a Gamorka zůstala tady v obýváku, protože tady jako je zvyklá nejvíce. A přijde mi, že prostě jako čím díl tady prostě jako jsou ty dvě kočky, tak tím, že to je prostě jako lepší. Gamora včera, ta si k Nebince už jako šla i doma čuchnout bez toho, aniž by vrčela, z čehož mám úplně obrovskou radost. Čau, jsi na papana? Jsi do papala? Jo. Jinak já vůbec nevím, jestli jsem vám říkala, kolik vlastně Nebince je. Že je jako fakt maličkatá, že to není jako úplně standardní mít doma takhle maličkatý koťátko. Takhle malý koťátko není úplně prostě jako standardní mít doma, že jo. Protože kočky prostě se odstavujou až tak jako ve 3. měsíci, ale Nebinka prostě byla k adopci kvůli tomu, nebo byla prostě nabízená kvůli tomu, že úplně nebylo možné, aby tam prostě jako byla nějak díl a tak je to prostě takový složitý příběh. Ale tím, že je normálně sama schopná papat a pít, bez toho, aniž by se musela dokrmovat mlíčkem nebo něčím takovým, že normálně prostě žere kapsičky a zvládá to prostě jako dobře. Samozřejmě kapsičky pro ty koťátka, že jo, ne žádný granule nebo tak, ty granule, co jsem kupovala, taky jsou jakože až na potom. Oni taky nejsou ani 2 měsíce, tady tomu skřítkovi, který už se začíná docela rozjíždět. Takže tak, to jsem vám jenom tak jako chtěla říct a uvidíme, jak to dneska bude probíhat.
jsi fakt mamlas. Teď jsi žrala. Teď jsi dožrala. To bys neměla tady takhle pobíhat, když si dopapala teď konc. A do té zásuvky nelez už vůbec. Třeba byla totálně tady bláznila. Hele. Co děláš? Ty jsi blázen úplnej. No, ne. Já jsem si natočila mělka. Počkej, spadneš, Bobku. Tady má někdo hladík. Ty jsi tak dostala, Míško. Je tady veselo, dámy a pánové. Ale jakoby už se vyloženě tady tyhle ty dvě treperendy spolu... Ježiš, tak teď jsem tě ani neviděla proběhnout. A hlavně tady to zvěřátko se hrozně otrkalo tady doma. Už tady lítá jak to na perkách. A Gamorka se s ním tak jako občas hraje, občas ji ignoruje a mám z toho prostě paradox, že to vypadá, že se zžijou společně. Můžete mi říct, co se tady děje? Jakoby za chvilku je tady Nebulka týden. Myslím si, že si sedli jako vyloženě výborně. Nebo to je jaký mamka prostě totálně. Hello. Právě teď je Nebulka u mě už 3 týdny, možná 4. Ne, 4 ještě ne. Příští týden jí budu mít měsíc. A musím teda říct, že se s Gamorou, tak jak to vypadalo na začátku, jak jste mohli vidět, jak na ní Gamora syčela a bála se jí a tak teď prostě spolu vycházejí naprosto perfektně. Oni se prostě perou spolu, to zní divně, ale prostě tak jako takový to kočkování, že jo, a běhají tady spolu, hrajou si tady spolu prostě pořád a Gamora jí volizuje a úplně jí nahradila mamku, ale takovým stylem, že Nebulka tak je už jako na tom tak, že vlastně ona mě vůbec nepotřebuje. Už se mnou nespí ani v posteli, spí spolu s Gamorou v pelíšku prostě a mají se prostě rádi, holky moje. Takže z toho mám radost, takže moje obavy, které jsem měla, že bych Nebinku musela dát pryč kvůli tomu, že by si nesedli s Gamorou, jsou pryč. A já si tady užívám přítomnost 2 naprosto skvělých kočiček. Tak doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se zase někdy příště u dalšího videa. Tak papa.